Takže čau lidi, vítám vás já z kanálu Life4Games a vítám vás opět u série Nakashi Mapa za 30 000 odběratelů. A zase jsem trošku hrál za kamerou, nejdůležitější je tady ta kytička, to je největší změna, kterou jsem dělal. Ne, jak tady můžete vidět, tak tady mám dvě dveře. Tyhle jsou na čudlík a vedou mi k tomuhle. Tohle je můj nový cobblestone generátor, tady je ta truhla, tady jsem něco málo kopal a funguje to nějak takhle. Kdyby vás zajímalo, jak je to udělané, tak je to úplně jednoduše. Tady musím mít vyplý zvuky v oblasti domu, protože je to tady takhle, to je dropper, co přidali ten novější, ale já bych si to teď chtěl zapnout, ale dělá to takovýhle strašný bordel. A když jsem doma, tak je to myslím taky slyšet. Takže já bych si to, když už tak bych si to dal prostě na tak 6 bloků. Jo, to je dobrý. A jo, to jde slyšet pěkně, nevím jak to slyšíte vy, doufám, že pěkně. Ale právě jsem dorendroval a dal jsem na YouTube nový video, takže by mě zajímaly ohlasy. Zatím o nich nevím, že by nějaký byly, protože jak jsem říkal, jak jsem to tam teď dal. Jinak, co jsem tady dál dělal za kamerou, kromě toho, tak si rychle ještě přehodím tady na 6, protože na těch... Tak tady můžete vidět, že jsem si udělal obsidianovou plošinku, takže rychle si skočím pro 3 diamanty na diamantový krumpáč a hned splníme další úkol. Takže tady bude menší střih. Takže jsem opět tady, už jsem si skočil dolů a už jsem si nevzal žádný bloky, takže se tam ještě rychle vrátím. Takže to už udělám na video, protože teďka by tady byl jenom takovej prostě úplně malej střih a to by se mi strašně blbě renderovalo, takže sám za to omlouvám. Tak ale nevím, jestli jsem to říkal, protože teď tady hraju už celkem delší dobu, jakože v tom střihu jsem hrál asi 5 minut, takže nevím, tady začnu, tady. Takže nevím, jestli jsem to říkal, ale v tomhle díle, rozhodně jsem to říkal v minulém díle, v tomhle díle se pustíme na splnění prvního úkolu a to je dostat se do Netheru. A mohli bychom si udělat i enchantovací table. Tak. Jinak stejně z toho nic nepřišli, že jsem si tady z tohohle udělal obsidián, a vám to pak hned ukážu. Tady jenom odsud jsem takhle spustil pramen vody asi na vteřinu a on tam prostě sjel a udělal z toho obsidián, já jsem ho pak zase vzal a byl z toho obsidián. Jinak jsem si teďka zapnul stopky, ale nevím, jestli jsem si je nahoru nezapnul ve střihu, takže to možná bude o trošku delší díl. A já si myslím, že bych mohl klidně skončit až v 11:40. Vím, že je to teď trošku nezáživný, takže já se vám ozvu, až to dokopu, takže zatím zase čau. Takže jsem zase tady, jak můžete vidět, tak tady už jsem to skoro udělal, až teda na tenhle, ten jsem chtěl nechat pro vás. A vzpomněl jsem si, že nemám ještě flint and steel, ale naštěstí tady kousek je ta cestička, tady, kudy to bylo, tudy. A přišel jsem tam, vykopal jsem hnedka první a padl mi flint, takže jsem měl velký štěstí. A jinak do Netheru si nic neberu, možná teplé ponožky ještě tam odložím, protože to... Jinak nevím, jestli jsem vám ukazoval, jak se jmenuje ten můj krumpáč, přejmenoval jsem ho, jmenuje se Diamantový krumpáč a smajlík.
A jinak chtěl jsem se vás zeptat, abyste mi do komentářů napsali váš názor, jestli bych měl, tak je to zapálený, jestli můžu hrát trošku za kamerou, protože do příštího dílu, nebo respektive takhle, v příštím díle chci postavit dům novej, tak se chci zeptat, jestli by vám nevadilo, kdybych udělal ty základy jako v off-screenu. Tak to mi napište když tak do komentářů a doufám, že si to v tom nedru nebude moc sekat, protože by to nebylo úplně dobrý. Tak, co se stalo? Aha. Jsem si teda myslel, že na kaši to bude mít udělaný jakože nějak líp, že tady třeba bude mít aspoň nějakou cedulku nebo tak a nic tady není, tak vezmeme glowstone a jdeme zase do klasického světa, proč bychom se tady zdržovali, že jo? Wow, ale teď nevím, co se děje. Ale to vypadá spíš jako internetový lagy, než jakože lagy ze strany počítače. Teď nevím úplně, co říkat, ale tak už teďka bych chtěl strašně poděkovat na kaši, tobě, přesně tobě, děkuju ti, za to, že jsi mi dovolil, nebo respektive, že si pro nás, tvoje fanoušky, udělal takovou pěknou mapu, protože zatím mě fakt baví a ráno vstanu a hned si sednu k počítači, a protože jsem teď nemocnej, tak si sednu k počítači a musím si jít zahrát aspoň na chvíli, protože mě strašně baví. Ten glowstone tady bych mohl zrušit ty torčky, když tak. Tak. Ještě někde je tady? Tak vezmu si ten můj krumpáč. Asi si vezmu zase tohle se můžu vrátit, to si nechám. Tak. Myslím si, že do 3 dílů bychom určitě měli úkoly jakožto hlavní úkoly dodělat, takže hop a kde to je? Jít do nedru splněno. Tak. Trošku se děsím toho úkolu, ve kterým budu muset najít ten portál, protože fakt nevím, kde bych ho měl jako hledat, jestli bude nahoře nebo dole. Je pravda, že jsem tam viděl někde. Jo, vlastně já jsem to tady vypnul, protože jsem zjistil, že se mi to seká kvůli tomu. Tak jsem tady vypnul ten obvod a zapnu ho zas, až se mi bude chtít těžit. Tak, já jsem říkal, že tam dám ten glowstone, nevím, jestli jsem ho tam dal. Jo. Co teď? Já bych možná dokonce šel i na nějaký průzkum. Jo, průzkum nebude špatná, jenom si tady vezmu pro jistotu železný krompáč, kdyby, víte co, kýblík pro jistotu. A chtěl jsem ještě jednu věc, jídlo, a to je tady, jsem si vypekl nějaký maso. Tak já nevím, kudy by se mohli jít, tak půjdeme třeba tudy. Tady je ta poušť, kde mě na kaši nepříjemně překvapil. Teda tohle je jiná poušť, jo. Já tady nakouknu, jestli dovolíte, tak tady hodím očko. Jinak kousek od toho našeho vlezu do té vesničky je opuštěný důl, jo, tady pod náma je teďka. Takže je dost, tam je další spawner, je dost možný, že ten spawner, ten portál, bude právě v tom opuštěném dolu. A já bych se vykašlal na průzkum a zkusíme magořinu.
Aha, to musím vykopat ten nad tou zemí. To se mi úplně nechce, ale tak pro vás diváky bych to udělal. Teď se fakt omlouvám za ty lagy, ale můj počítač to fakt nestíhá. Mám nový počítač, úplně nový, kdo už je na mý Steam Community Group, zatím sice nikdo, ale tak říkal jsem to v minulém díle, který jsem teď vydal. To bylo hodně nahlas. A tam je kostlivec? Co tam chceš? Ne, to není kostlivec, já jsem debil. Tak já jsem vám chtěl ukázat teda ten portál. Jsem vám chtěl ukázat ty opuštěné doly a mohli bychom se tam rovnou jít kouknout. Tamhle jsou. Takže já bych se tam možná i vydal, cestou nakopal nějaký diamanty, ať mám do zásoby a ať třeba můžu udělat další diamantový set, který na sobě budu moc nosit. Jinak chybí mi ještě jeden pavouk a budu mít luk, takže já a luk jsme dobří kamarádi. Takže tak. Jinak doufám, že u toho videa, který jsem natáčel předtím, nevidíte ty okraje, protože jsem je odstranil. Teda aspoň vypadalo to tak, jak bych je odstranil. Já jsem chtěl nějaký bloky a já jsem všechny použil. Tady mám hlínu a já si možná pro jistotu vezmu i z mýho koblu generátoru takhle 64 kamene. A mohli bychom vyjet třeba odsud. Tak. Kudy? Potom ale bude muset klesnout, což bude asi trošku problém, který vyřeším úplně následovně, protože kdybych třeba spadl, tak bych přišel o celkem dobrý věci. Teďka je pro mě kámen celkem vzácnej, takže už tady začnu klesat. Wow, teď vůbec nic nevidím, jo, tady. Tak. Počkat, co to je? Mě to nějak nepříjemně seká. Jo, tam můžete vidět ten obsidián. Ten bedrock, takže já bych se tam hned zašel podívat. Vezmeme rovnou tady diamanty. Jinak plánoval jsem, že tady postupem času udělám třeba i vláček. Takže budu moct po dolech jezdit mnohem rychleji. Ale tohle je divný, protože je to takový 3x3, pokud se nepletu. Takže není třeba někde vchod. Počkat, je to 3x3, není to 4x4. 3. Tak počkat, proč je to tady? A kde jsou ty opuštěné doly? Tam je další ten spawner. Takže já si tady takhle udělám cestičku. Tak.
Jinak koukal jsem se a přiznávám, že někdo měl v prvním díle rychlejc udělaný ten cobblestone generátor nežli já. Ale takže on zase neuváděl vůbec ten příběh. Já jsem sice příběh taky neuváděl, ale uváděl jsem aspoň ty pravidla. On to prostě otevřel, řekl přečtěte si to, zavřel to a šel hrát. Takže to zase na moji obhajobu. Ale tak. Akorát odkud jsem přišel, teď úplně nevím. Odsud. Jo, tady je ta velká obsidianová kostka. Kostka. To asi úplně není kostka, ale... Aha, to je tak rychle, já jsem myslel, že to koputím. No nic. 15 dia, 16 dia, 17, 18, 15, 20, 21, 22, 23. Jo, tak, teď jsem byl chvíli trošku sticha, za to se asi trošku i omlouvám. Ale tady jsem myslím nebyl, že ne? Jo, byl. Počkej, ale tohle voda je moje. Tak počkat. Shit, po mě něco střílí. To je parchant, kde je? To je parchant. Ne! Takže teď tady můžete vidět asi malou jedničku. To je parchant, ten skeleton. Doufám, že mi nic nespadlo mimo, protože... Ale kde je? On už se despawnul teďka, super. Jo, dobrý, ještě ten krumpáč, oba dva krumpáče bych si přál. Jo, on spadl, super. Dobrý, mám ten jeden a já bych chtěl ještě ten 2000. Super. Že máme všechno, kromě teplých. Jo, já jsem si je nasovala asi už předtím. Ale to bylo teda od něj hnusný. Ježíš, tohle už taky musím skopat. Tak já si myslím, že už natáčím celkem dlouho, ale tak, že jo, protože to je moje mínění taky proto, že jsem to hodně teďka stříhal, nebo respektive budu stříhat. Takže tenhle díl možná vyjde až ve čtvrtek, i když já si myslím, že bych to mohl zvládnout se stříhat a přidat tam ty efekty toho úkolu, který jsem teď splnil. Takže teoreticky za to už nám teďka zbývá jenom ten portál a ta vesnička, pokud se nepletu. A tímhle směrem je ten mineshaft, pokud se taky nepletu. Což je dost možný. Jo, tamhle je. Wow, ale to je docela takový divný, protože je takový nezvyk trošku. Kyblík nemám. Ale tak ten můžu vykraftit. Akorát bych měl zase začít sbírat železo, protože s ním veselé plýtvám. Už jsem tam udělal dokonce hopper, který jsem naprosto nepotřeboval. Udělal jsem jenom proto, aby se mi každý pátý kámen nespálil. Tohle můžu vzít. Torčky se vždycky hodí přece jenom. Já jsem přišel o to kamení, že asi. Super.
já si myslím, že tam dneska asi se nedostaneme k tomu mainshaftu. Tak. Že vylezem nahoru. Já si tohle vždycky leknu. Vylezem nahoru. A nevím, co můžeme dělat. Jako mohl bych jít těžit, že jo? To bych určitě mohl, ale já si myslím, že toho podzemí máte dost. Takže ten průzkum by nebyl špatný, protože ten ostrov rozhodně nemám obejitej celý, už mám obejtou asi půlku, ale myslím si, že třeba tímhle směrem už jsem šel určitě. Tímhle taky, akorát jako tady přesně rovně jsem nešel, možná. Takže taky to může být udělaný tak, že já tam budu jak blbeček chodit po dolech a najednou prostě a pak najdu nějakou velkou místnost. Jo, tady už jsem byl vlastně, tady jsou ti koně. Pak najdu nějakou velkou místnost, která bude označená cedulkama a bude tam napsaný našel si tajemný portál, tak to by mě celkem jako nakrklo. Já bych tenhle ostrov možná zkusil projít úplně takhle celý jakože ne křížem krážem, ale prase. Tady se můžeme podívat. Tady je to takový jakože tam jsou ty doly. Ty bláho. Tak, jestli budu ten portál hledat tak dlouho, jak ho hledám doposud, protože už jsem ho chvíli zkoušel hledat v offscreenu, tak to bude vážně v háji. Teď mi tady něco zavibrovalo, ani nevím co, rozhodně to nebylo, to co si myslíte vy uchyláci. Já bych s váma dal možná i takový kompromis. Pokud byste dokázali dát znova 3 lajky u tohohle videa nebo u toho minulého, tak bych mohl, pokud byste i napsali nějaký komentář, protože zatím tam nemám ani jeden, tak pokud byste chtěli a bylo by to v komentářích, tak bych mohl natočit hodinový speciál. Tady to tak nenápadně teče. Já si myslím, jestli ty tady Squide něco neschováváš. Tam jsem nebyl. Tam jsou vičky. 2. Tohle je část, kde jsem ještě nebyl, takže tady třeba objevím nějakou obrovskou kopuli. Jakože v podzemí jsem nebyl. Určitě už to tady mám prolezlý, protože si myslím, že jsem byl úplně všude. Tady jsou ty vičky, pode mne, tady někde prostě jsou. Tam je taky obrovský, fakt masivní lávový jezero. Takže možná, že by to bylo třeba pod ním. Jinak krávy si určitě nechám. Tady prostě nechám je žít. Tam je bedrock, takže možná jsme našli nějaký cíl naší výpravy, protože jsou tam redstone. Jo, to je určitě on. Určitě ano. Takže já tady rychle nakopu nějaký bloky. Takže to tady zatím zase střihnu, takže zatím se mějte a čau. Takže už jsem zase tady a už mám nějaký bloky a vylez jsem si trošku výš, takže doufám, že tady nebude nějaký skeleton spawner na tom teleportu. A zajímalo by mě, jestli tady třeba najdu něco dobrýho.
Shit, já jsem se strašně lek. Vítej v hale úkolů. Tak to je maso. Počkej, tak ukaž. Co je tohle? Tajemné bloky. Tajemné bloky. Říká se, že po celém světě jsou schované jakési tajemné bloky. Na jejich význam dosud žádný smrtelník nepřišel a nejspíš ani nepřijde. Ty o nich potřebuješ vědět jen to, že je budeš potřebovat na dokončení tohoto monumentu. Získej jich 10 a dej je do truhly, kam patří. Pokud bys jich nenašel všech 10, můžeš místo nich použít kouzelné nočovo jablko, které se vyrábí z 8 bloků zlata a jablka. Hodně štěstí. A to je to stejný, hádám. Ne, vítej. Vítej v hale úkolů. Zdá se, že jsi našel tajemný portál a ten tě zavedl sem, kam již statisíce let nikdo nevkročil. Ale když už jsi tu, tvým úkolem bude doplnit všechny sloupce věcmi znázorněnými v dolní části sloupců. Pokud se ti to podaří, čeká na tebe větší sláva a bohatství. Jo, super. Jo, a není tady crafting table, že bych už... co 10 diabloků. Teleport zpátky. Tvůrci mapy. Nakašinátor. Tam je něco. Tam je nějaký jméno. Nakašinátor a... Tak. Teleport zpátky. O, tak to je mazec. Matrojaška. Tu si položím sem a zjistím. K čemu to je? Tak to vrátím zase zpátky. 10 diabloků. Trololol, kdo chce víc, nemá nic. Já jsem nepochopila nic, co se po mně jako přesně chce. Takže tak. Jo, takže tohle už můžu splnit, tohle ještě ne. Tohle nevím, jestli je to tajemné. Tady potřebuji 10. Tohle bych můžu splnit, tohle bych taky mohl, tohle taky, tohle taky, tohle taky a tohle ne. Jo, takže už bychom se... Aha, to nás hodí přesně do naší houby. Jo, takže já si to tady připravím. Takže tohle, toto, tak. Potom železný blok tam byl, pokud se nepletu. Potom tam byl redstone blok. Redstone blok říkám. Tak. Tohle jsem zatím můžu naházet. Jo, potom tam byl ještě coal blok, tyjo. Zatím to tam můžeme vzít. Že jo, já bych těch 10 diabloků ani nepotřeboval, k čemu by byly. Když už mám dokončený to, když už mám tady dokončený ten diablok, tak stejně ten diablok by mi byl asi úplně k ničemu. Možná bych si z něj pak mohl udělat třeba barák, jo, ale... Počkat, ale já si teď nepamatuju. Semka hodil ještě toto a tohle všechno tam hodím a teďka udělám strašně důležitou výpravu, na které nesmím umřít, protože u sebe mám dost důležité věci. Já vezmu tyhle, nebo tady si budu sbírat, dokud jich nebudu mít všech 900. Tak, kurva to bylo. Kudy jsem šel? Já si myslím, že to je tudma jsem šel, potom jsem šel tudy, takhle, tudy, takže tudy. Tady někde, jestli to není dokonce tato hora. Já si myslím, že těch 10 těch blbostí určitě nenajdu k úplnému dohrání. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli by vám nevadilo, že bych použil to tajemné nočovo jablko, protože to zlato nebude zas takový problém. Jako chápu, že těch 10 diabloků bude asi trošku hardcore, ale tohle už je ta hora, že jo, pokud se nepletu. Není čas? Není to ona, nebo jo? Je to ona. Jo, já jsem akorát trošku výš. Au.
spadlo. Blood pavouš, jo. Au. Akorát já jsem si tam vyskákal takovouhle pitomou cestu. Jo, teď jsem málem hodil tlamu. Takže, co je tohle za blok? Jo, to je asi tohle, že? Takže, já jsem si nevzal ten glowstone, tohle taky ne, takže já mám tohle tu řadu vlastně. Takže, jo, ne, jo, jo, jo. To je hustý, jak je to tady u toho ukázaný. Ten blok. A redstone tady nebyl? Byl. Tak jaký? Uhelnatý tady taky byl, ne? Jo, tady. Tak. Takže mám jeden. Tady v podstatě druhý. Tohle taky můžu dělat. Tohle v podstatě taky, tohle taky. V podstatě to vůbec není tak těžké až na ty emeraldy, protože proto. Tak. Co teď? Já myslím, že si tady možná... Mě by zajímalo, co to tam je za tu jmenovku. Tak, já jsem doma. Takže já si myslím, že tohle by už mohlo stačit. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám video nelíbilo, tak nezapomeňte dát dislike a řekněte mi v komentářích, co se vám na videu nelíbilo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a řekněte mi v komentářích, co se vám na videu líbilo. A to by bylo vážně všechno, mějte se krásně a čau!